Spavnou se. No. Ničeno. Jeden utíká, se pokouší přežít. Já zkusím se střelit. Já ho se střelím. Ne, já. Ne, já ho se střelím, poští, já ho se střelím. Já jsem hitnul! Já taky. Já jsem hitnul! Ale chcípnul. Ahoj, já jsem Jirka, vítám vás u dnešního dílu z miniher a dneska tady nejsem sám, jsem tu opět společně s gamerem. Ahoj, gamere. Ahoj, zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně, čau, jdu pryč. A jsem tady taky společně s Pedrem, čau Pedro. Ahoj všichni, čau Jirko. A my jsme si řekli, že minule jsme hráli tady Bed Wars na Survival Games za naše niky. Ano. A vedli k nám dálnice, našli jsme tam nějaký cheatry, to video mělo dost úspěch, ale hodně z vás jste psali, že i kdyby jsme hráli za cizí niky, tak nemáme šanci vyhrát. Takže jsem jenom prostě chtěl teďka vám ukázat, že tu šanci máme a když už tady byl i Pedro, tak jsem si říkal, že toho využijeme a že se dáme tady čtyřkový. Přestože nejsme čtyři, tak s náma hraje tady Jaro 252, který tady takže zdravíme Jara. Nazdar Jaro, nazdar. Já chtěl bych docela Jaro, jako popravdě, zemím moc rád nemám kámo, teda. Já chtěl taky, aby bylo už Jaro. A jinak ostatní, co tady jsou, tak Pantis, to je gamer a Timačiček, to je Pedro. Timačiček. Děkujeme za tyhle ty postavy, které jste nám půjčili, kluci, díky. A my jdeme na to ukázat, že to dokážeme vyhrát. Tak jinak jo. Díky moc i za ohlasy, které byly pod minulým videem. Doufám, že se vám bude líbit i tohle video. Hele, a tahle mapa, teda mimochodem, tahle mapa je dost komplikovaná. Jo, to mi ani neříkej. Pro nás, protože oni můžou hnedka takhle zepředu jako vejít tam do toho našeho toho. No, mně se třeba tady ta mapa jako líbí. A hlavně to je jedna taková z těch prvních map, takže lidi, jestli si to pamatujete, tuhle tu mapu, tak znáte tyho Bed Wars, když u nás jako vycházeli, hlavně, protože fakt to je jedna z těch prvních. Takhle vypadalo starý lobíčko na Survival Games, pokud si dobře pamatuju. Jo, to bylo no, hodně podobný, no, tenkrát hodně dávno. A mimochodem, to lobíčko, co bylo takhle postavený, tady ten chrám, tak to jsem stavěl já celý. A sám. Bylo to z mý adventure mapy tenkrát. Dobře ty. Jako to sám, bylo, co bylo to první lobíčko. Aha, to bylo. Pojďte na střed, hoši. Jste tady? Ano, přesně tak. Drž, jdu. Aha, já myslím, že jste za mnou, dobře. To bylo ještě z Gčka v plenkách. Držím tenkrát za tebou. Jsme měli pojď, toho hráčů. A... Já? Pojď, tak jdem na ten střed. Tak. Dvojitá to cesta, kámo, že jo? To byly tenkrát ještě... Ještě SGčka, no, se taky pamatuju. Uuu, tak tady, no tak kámo, tady je určitě zapnutej. Lololol, jsem mrtvej, kámo. Aha, anti-cheat, poprosíme. Aha. Já nechápu, aha. Že i minule jsme to říkali, aha, nechápu, aha, že musíte cheatovat. Lidi, fakt to ne. Nejtrapnější věc na světě, cheatovat, jo. Jinak, nemůžeš mi vůbec radost z výhry pak. S gamerem jsme se bavili před natáčením, že chystáte nový anti-cheat, ne? Jo, bude to teďka jako určitě lepší, jakmile vyjdou teďka nový jako Bed Wars, který připravujeme. Takhle. Ano? Nezabanoval jsem ho já, jo, teďka mimochodem. Chci na to upozornit. Říkal jsem si, že doufám v to, že dostane ban od anti-cheatu. Jo takhle, dostal. Že jsi to testoval, okej. Okay. Fakt jo? Lol, no, podívej se, vidíš to? To je by konzole, jo, jakože a máš okay. Tam ty čísla, to je od anti-cheatu to. Fakt to není ode mě, jo, není to, že já bych no, teďka aspoň... šel do konzole a napsal to tam. Dobrý, tak aspoň, že tak. Já jsem jako tajně doufal, že dostane ban jako už chvilku potom, co nás zabil, ale tak... Chvilku to trvalo. Dostal. No, tak super, tak to trvalo. Každopádně dostal ban, takže žlutí jsou trošku nevýhodě. Takže aspoň nějak takže ten anti-cheat funguje. Na žlutý pak můžeme jít, každopádně ještě bych potřeboval jedno zlato tady na středu si vzít, abych mohl mít luk a šípy, protože mám už luk. Víš, co by bylo dobrý? Udělat si tam tu ender chestku. Na tom středu, že? Hmm. Pak to portovat a dělat donášku. Přinísi jeden gold? Nejsi no já nahoru. Jsem teďka na středu, ale jako čekám no, oni bohužel tady jsou borci. Jdu tam s tebou, Gamebrey. Abych nestratil ten look, víš. Gamebrey, vydrž chvilku, stáni to, jsem tady. Já jo, taky. Dal jsem to. Taky. Mám 4 goldy, jdu zpátky. Co tam Matilda tady? A jeden mi nedáš. To jsem položil já. Můžu ti dát, můžu. No, dobrý. Si taky potřebuješ koupit, ne? No já koupím tu bednu spíš, klidně ti, teda, okay. Co chceš, šíp? Jeden šíp potřebuji. Na středu, typci. Tak, dva, nevypnuje oba. Tak co, jak to jde? Já jsem mu netrefil, mě uhnul tě se předtím, tyjo, dobře, moc, jsem se úplně soustředil. Teďka tam dobře, možná škoda, že jsem ho netrefil, mohl jsem do něj hitnout tím lukem a pak ještě zkusit tím mečem, no. Pedrovi to padlo. Kámo, mě spadnul net. To je v pohodě, to se připojí zpátky, Pedro. Jo, napoju se, nepřipojím. A na Bed Wars, nevím. Ajajaj. Nejde to.
No tak Pedro, tak to jsme oslabení teda. No tak Pedro, my to zkusíme a pak dáme druhou hru s tebou. Určitě dáme ještě další, tak nám zatím můžeš fandit. Hmm. Hejdy, a v tom případě bych šel, Jimři, v tom případě bych šel co nejrychleji je vypnout. Jdeš se mnou, gamere? Jo, jdu. Tady žlutej se ztratil cestu, ten nevěděl kam má jít. Tak, je dole. Modrý je dole, tu má, jsem nezhodil. Dobrý. Dobře. Tak. Kámo, já mám jeden pojď, život. Pojď, vypně. To je jedno, vypně. To je zničit? Yes. Jo, já jsem nalákal, dobře. Dobře, Gamery. Dobře, Gamery, pěkný. Tak, druhý. Počkej, zničím všechny, jo. A ještě jeden. Kámo, cože, co jsem to udělal právě teď. A poslední. Celý tým se mi plil. Jo, dobře. Všichni se fokusovali na mě a v tu chvíli přišel Gamery. A já jsem to opočil z druhé strany a zničil jsem to. Tak, Adu, ty jsi mrtvý nebo přežil teda? Přežil. No, přežil jsem u nich. Takže jako jdeš, pojď na střed, tady žlutý. Bojoval, tady ale žlutý. Tak. No, hodilo by se mi, kdyby jsme měli luk. Pojď, je tady žlutý. Teď jsem vyplušený žlutý, kámo. Oba tak dva. Jdeme na žlutý, jdeme, pojď. A on je jenom jeden. Ne, jsou dva. Tak. Ne, jeden. Opravdu je jeden, Jirko. Ne, byli dva, teď jsem musel, tak on to musel lívnout nebo něco. Aha, je to možný. Ale já jsem tak, fakt boom. Yes. Tak. Dobrý, tady jsme byli. A teď už jenom zelený a máme to. To lol, dobře vy, kámo. Co tam je na tohle tabě? Jo, ty kráso. Na pána. Máte taky nějaký cheaty, ne? Ale. Tam měli Jirka oh, zelený, má cheaty, no, hlavně. Oh, dobře mě sejmul, já jsem šlápl na minu a pak mě ten BMX jo, tady je taky 1, 2, 3, 4 zabnul. Jo, potom on střídá mě. Už pojď do něj. Ty nemůžu. Tak, a je tady s náma Jarda, jo? Jarda je tady, ale ten si nekupuje chestplate nic, to jo, je blázen. Jo, to nevadí, ten bude návnada, tak jo, jdeme. 3-3 a bacha, bude střílet, bacha, střílí. Aha, tak to asi musíš ne, si, no. Máš luk, tak dej mi luk, já ho budu střelovat. Já nemám luk, já mám dva šípy. Super, tak já si jdu pro luk, jo? Já si jdu pro luk a jdeme na... Ježiš, Jarda mi to bere. Jo, Jarda, fakt. Kdy mi si vyštrat? Kámo, jak tam zakempení, jak on je tam schovaný v té postele ten jeden. Mi říkají, že ho netrefím. Tak buď střílím moc vysoko, nebo střílím málo. Ale on je tady stále u těch žlutých. No je, no. Jo, schodil jsem ho do vojdu. Tak. Dobrý. Tak jo, a jdeme, já jdu útok, jo? Já jdu vypnout, mě už to nebaví. Já tě kryju. Pro má dlouho moc, musíme to trošku popohnat. To by to jako nešlo, jo, hoši. Ten vevnitř má ubráno, jo? Jo, to je v pohodičce. Myslím, že to bude fajn. Pošleš tam Matildy, tak to otočíš, jdeš z druhé strany. Vypneš toho BMX, který ti napíše, že máš cheaty. Pak jdeš. Vlnou to tady takhle jako zničíš. A pak zničíš postel a zničíš toho a BMX ten... znovu, který ti napsal, že máš cheaty. A kde ten zelený? Tím umře a pak přijdeš a máš tady druhýho zeleného, který ho zničíš takhle. Kde? Že tady je, už ho vidím. Už tady zakopal. No já jsem a zabil. Jirka dodělal toho třetího yes. A vyjdeš, takže přesně takhle se to má. Vyhráli jsme. Yes. Dobře. Dobře, chci okay. Jako nebudu lhát, měl jsem na tom velkou zásluhu. Takhle, bude dobrý, když příště to game, to Pedro úplně nevypne. Let's do it. OK, máme tady druhou hru, teďka hrajeme mapu Nether, konečně je tady už i Pedro, už je tady konečně. Jinak hoší, pozor, je tady taková pastička. Ano. Dobrý, no, kde je železo, rychle. Když půjdeš k tomu villagerovi, železo, to spadneš železo. Dolů, no. Ježiši. Hlavně... Železo, rychle. Dej Pedro, železo, rychle. Dávej si pozor, když půjdeš k tomu villagerovi, můžeš spadnout dolů. Můžete to tam když tak zadělat. Aha, už to dva využili tuhle pastičku, jak můžete vidět v chatu. Zelení a modrý. Kámo, tohle je mega pěkná mapa, tu jsem Irony. Neviděl. Irony, tam víc vepředu, na středu, jakoby směrem, Pedro. Hrajeme tady teďka s dalším člověkem, který je Dana 2312. Proč si tak dáváte ty čísla do toho niku? No nic, každopádně, hrajeme s Danou 2312. Takže doufám, že Dana bude... Zdravíme Danu. Dano, já jsem tady málem, kámo, tady málem spadl. Ale musím říct, že teda ta minulá hra, kdy nehrajeme ty naše niky, tak je to o hodně jednodušší. Že jo, mě taky přišlo. Já jsem třeba, fakt se mi přišlo, že jsem úplně odpočíval u té hry. Prostě víš, úplně ani jsem nebyl ruce na myši, na klávesnici a jsme vyhráli. To je dobrý, no. Máme zadělanou postel, jakože nemáme. Ne, nemáme. A ona, já těž potřebuju Irony, ale já jsem taky tady. Já těž potřebuju Irony. Já těž potřebujem Irony. Dobré, Dano, nebuď taková. Dobře. Dobré. Ne, to bude dobré.
Tak jo, Pedro, teďka to můžeš pojpínat ty, za to, že si minulou hru jako s náma nehrál. Lol, tak tady umřu, že jo, sám od sebe. A nie som Dano, ale Dana. Oni nesklonujou ve slovenštině. Kámo, tady ta láva? Hele, jeden down, šup, do lávy, viď? Schozenej. Další, dobře, Game Ray. To jsem já, ale to nevadí. Nebo ty, dobrý down, další, dva vypnutý. Jsi hodil do lávy, kámo. Jasný. Třetí, kámo. Jsi hodil do lávy další. Třetí, no jasný, a tady goldy. Tři goldy, díky. Hej, ten nejlepší ten stick, že? Ne, já jsem spadl do toho, do lávy. Jirko, tam se nemá padat. Tak to byl, to byl fail tohle. Lidi, tak to byl fail, já jsem myslel, že už tam půjdu back a nešel jsem back úplně. Takže jsem rád, že jsem se všema goldama spadl do lávy. Hoši, to je už docela dlouho, co my jsme nás posledně takhle spolu hráli nějaký pépeč. Je to dlouho, no. Lol, jsem mrtvej, no, zase dobrý. Ale jednou jsem vypnul. A dva jsem vypnul. Petro, jsem mrtvý. A co ta Dana? Co ta Dana tady pustuje na těch Ironech? To jste má už asi stack Ironů, kámo. Dano, prosím tě. Ale já těž potřebujem. Ale já těž, bacha. No kámo, já ti říkám, že tohle není normální, fakt. Tohle není normální, lidi. To není normální. Já jsem do něj dobrou rukou hitoval. Takže on přišel a tu Danu, která tam celou dobu stála těch Ironech, tak vlastně zhodil do vojdu. Měla 400 Ironů, kámo, škoda, mrzí mi to. Dívej, on se mě obestavil, ne? On si to obsadil u nás, no, tak nemáme Irony, lidi. Ne, já jsem zabil už. Ej, už Danu! Nech zase to, Dana! Pojďme spolu, neskačme do lády. Tohle to je fakt, ale tahle mapa se tohle mi nelíbí, kámo. Tohle to je fakt jako hustý, no. Tahle mapa se mi nelíbí. Tahle lapa se mi nelíbí. Prejá na začátku. Lapa. Tohle je fakt pěkná mapa. Kámo, tohle je mega pěkná mapa, tu jsem neviděl. A teďka, tyjo, tak tohle mapa se mi nelíbí. Hej, krejte mě, jo, hlavně, jdu zpátky, mám 6 goldů a jdu si koupit luk a nikdo se k nám nepřiblíží, k naší postele. Já mám 5 goldů a nikdo nás neohrozí. Nejde za náma nikdo, jo? Pepis, nebo jak se jmenuješ? Pestis, Pantis. Pantis. Že Pepis hrál s náma, Pepis. Lídej Pantis, jo? No a teďka se zase přišel ten týpek a schodil mě i Danu, že jo, která tam zase seděla celou ne. Spírá tam tyho, ne. Ty na něj jdeš, jo? No jasně, musíš. Bacha. No nic, no. Dobře, Jiřine. Sejmul jsem ho? Asi jo, ani není tam už. Hele, mám 2 goldy u sebe, hoši, tak kdyby někdo potřeboval. Proč to sem furt dává, to nechápu. Zase to bylo Dana. Těsný, to Dana bylo a Jirka, no. Ne, Dana tady prostě... Já tam prostě... zbytečně chodím, že? Kámo, Dana. Zbytečně tam chodím. Dana je tady prostě zakempená. Ta nic jiného nedělá, než tam prostě bere ty Irony. Jsem si napsal, že, Jirko? Ne? Pedro, jde Pedro. Já, no. No a hele, co Dana zase udělá, podívej se. Jde tam. No zase jde na ta Iron. Ona se rozmýšlela, že odejde. Bacha, zprava. Ježíš, to tady střílí lukem. No, teď jsem ti to říkal. Jirko? Ale ty jsi neřekl, že střílí. Ale Dana ti pomohla. Jak? Ale Dana byla s tebou, myslel jsem, že ti pomůže. Promiň, Dana tam byla s tebou, říkal jsem si, že kámo, to je jasný, že ne. To je jasný, že ne. Kámo, ta Dana. Je dobrá, hoči. Jsem rád, že tam je. Ještě jeden Iron a jeden pryč, no tak uvidíme. Ale, hej, můžeš si stoupnout při toho bronzu tady. Ne, já dělám to, co Dana. Já potřebuju nějaký věci. Ne, už tam máš Irony volný. Ale tále útočí na žlutý, podle mě. Jirko, nehraj si na Danu, tyjo, to je fakt. Kámo, tamhle na žlutý se útočí hodně. Tak nepůjdem no, na ty rád, že... Na zelený? No, třeba. Já jdu na zpátek, ale mám 3 Irony, to mě stačí, bohatě, nebudu dělat Danu. Čau Pedro, snad si nemyslíš, že půjdeš na Irony. Dana číslo 2, takže. Ale tále jdu hitnout toho žlutýho, sleduj toho Game Ray, sleduj. Pedro, kryješ, mě jdu dát na střed Ender chestku. Já se na středu. Chýlim. Hlídám to tady, Jirko, jo? Jo, jdu dát na střed Ender chestku. Bacha, jde tam, zelenej, Game Ray. Zelenej, ano. Bacha, zelený jsou nebezpečný, jo. Hit. Jo, my jsme tady všichni na tom středu. Hit. Kámo, dostávali hity hrozný. Hit, zabitej, čus. Jo. Dobře, Pedro, už. Dostali ode mě hity. Ježiš, ty co mám skočit, ježiš, ty Maria do lávy. Krása, tato mapa vůbec není dobrá, kámo. Ale hlídáte ty zelený, jo? Já jdu hlídat žlutý. Já hlídám naší postele, jo, neba? Já hlídám žlutý. Kámo, žlutý jsou... A jeden modrý ještě žije, jo, kámo, jeden modrý ještě žije.
Kámo, zelení dostávají hity. Pozor, jdou k nám. Machade, machade. Hej, už tam dělají budku ty zelení. Sbíráte ty goldy? Ne, sbíráte. Dobrý, tak já jdu sebrat. Další dole. A máš tu enderbednu na tom je tam, je tam. Vloji, ty tak chceš něco koupit? Ty žlutý nemůžou pryč. Dám tam goldy. No. Žlutý prostě nemůžou pryč, kámo, oni nemají nic. Kryjte jenom ty zelený. Já jsem spal dolů, kámo, já jsem spal dolů! To není možný. Kámo, už jde okay. Zelený, ale já dám nekryli. Věci do... No protože jsem spal dolů, to říkám! Tak já učíkám, myslím si, že tě asi teďka právě vzala Dana z té bedny. Ne. Ty goldy. Pedro, pryč. Hej, kde mám ty goldy? Za mnou to vychcípalo. Jo, kde? Já jsem ho schodil do návy toho zeleného pitomečka. Kde mám ty goldy? Dana mě se vzala. To vzala Dana, já jsem tě tam nechal, protože ty si říkal, že se respawnuješ. Hej, Danu nám byl čert dlužen, už nechci jako být zlej, ale ta Dana nám to úplně nevylepšuje. Bacha, žlutej, Pedro. No dám tam další. Vem si, já jsem tam čtyři dělej a vem si... Nemůžu, nemůžu, já jsem na středu. Dobrý, zelený jeden down, jeden zelený down. To je on tady ten, který nás hituje hrozně. No ale, kámo, nečituje. A modří už jsou dead? Dobře, Gamesy, pojď. To jsem já, to není Gamesy. Ale díky. Jo. Ale já nemám jo, to. Dík, Pedro. No nemáme nic, no. Ale modří jsou mrtví, kam jdeš teďka jako? Jo, aha, oni jsou mrtví. Dobrý, ty jsi šel útok na ně. Já jsem šel útok na mrtví. Jirko, dej mi ty bedny do goldy do bedny. Dej mi ty bedny do goldu. Já dám ti goldy do bedny a prosím, kup mi něco. No počkej, teďka tam nic nedávej, teďka se to kouká. Potřeboval bych i jídlo. No kam, už tam jsou ty věci. Máš to tam. Máš to tam. Beru to. Hej, já to vzal. Na Jirko, vem si to. Je to dík. No, no. Trošku na Danu jsem to dal, ne? Trošku na Danu. Počkej, dám tam tři goldy, prosím, Gamesy, kup milu. Ona je vzala to Dana, ne, jsi to dal teďka. Ne, jsem tam dal tři goldy, kámo. Kámo, asi to ani nestih, to má prostě reflexy jak kůň, to úplně jede. Ona si podle mě myslí, že se tam spawnujou. Gamesy, čtyři goldy tam přijdou, čtyři goldy. Počkej, já jsem na ironech, ne? Jo, ona jde na střed, tak můžeš, no. Bacha, žlutí, žlutí, Pedro, žlutí. Nic já tam utíkám. Není teďka, tak se tam asi nic nedávalo, no tak no, nedal, no, já tak nebudu nakupovat, když to... No prosím, neber. Prosím. Ale to nepochopíš, ta Dana neudělala nic, kámo. Za celou dobu jenom nazbírala všechny irony a ukradla nám všechny goldy. Co tohle je za člověka? Jde žltý, super, napsala, jde žltý. Ohoho, tak pozor. Žltý, aha. Žltý. Hoši, dávám tam goldy a irony. Vemte si je dřív, než je sebere Dana. My tady se upeříme nejenom s tými týmy. My ještě se upeříme s Danou navíc. Vlastním zlodějíčkem, který ho tady hřejeme na prsu. Ano. Mám připravený mega útok. Vypnul jsem ho. Pedro, pojďme na ty žltý. Ale hoši, já mám fakt jako dobrý věci na útok. Tak já jdu s váma, jo? Půjdete, vy půjdete v té první linii a já půjdu jako vzadu, celý to zničím, vypnu postel a bude domluveno. Pojďme. Jdu? Já likviduju tady. Ups, spadl jsem do lávy. Hit? Ne. No, kecám samozřejmě, to bych neudělal. Tak, jak to tam dáváte? No jsme tady u nich, potřebuji jenom krumpáč, aby tady to zničil. Tady, vzadu, já, tady jsem, už tady jsem, pachaj, já tady. To zničím, jo? Jo, tak zničil, zničil. Jo, jo, kryju, kryju, pojď, znič to. Jo, dobrý, pojď. Spavnuju se. No. Zničeno. Jeden utíká, jeden utíká. Jeden utíká, jeden se pokouší přežít. Já zkusím se střelit. Já ho se střelím. Ne já. Ne, já ho se střelím. Hoši, já ho se střelím. Já jsem hitnul. Hit. Já taky. Já jsem hitnul. Ale chcípnul? Jo, umřel. Jo, umřel jeden, jo. Ty se zabil, Pedro, ten druhý. Jo, vás slain vajty mačiček. Hezky. Ještě jeden žlutý, je bacha na naší postel. Zelený, zelený ještě. Dana nám hlídá zatím irony, tak můžeme jít v pohodě. Irony nebo postele? Ne... irony, že jo? Já nám irony nebo postel? Čau. Čus. Pacha nahoru, stají se nahoru. Zdělal jsem dobrý, ho. dole, další. Běž. Další nahoru, jděte. Další je nahoře.
My jdeme si bez věcí. Jsme tam, jo, jenom krumpáč si vem, oni nemají věci. Pojď. To dáte, ne? Ale my nemáme krumpáč. My nemáme krumpáč. Já taky nemám krumpáč, tak to zničte. Dobrý, on si nic nekoupí. Počkej, kupuju krumpáč. Mám, jdu tam. Jdu toho tam rádit, pojď. Jo, nice, je to jeden tam. Jeden utíká. Kde? Na středu je žlutej. A ten, co byl na středu, tak už se zabil? Ne. Ten ještě žije. Na středu je žlutej. A zelený, teď tam je i zelený. No, to jsou poslední dva hráčové. Jo, takže na středu, jo? No. Já, jdu tam. Jdu tam taky. Pojď. Pedro, rukou. Já ho zničím. Rukou. Jdu ho zničit. Tak dělej. Počkej na mě, až přijdu. Nechte ho bejt. Já si ho tady hlídám. Tak počkej. Počítaš přijde. Dělej, pojď. Jirko, pojď, znič si ho tady. Takže poslouchej, kamaráde. Poslouchej. Co jsi to chtěl? Tak pojď sem. To jsme se neslíbili. Je to jasný. To bylo tehdy. Alex. No? Jak jsi to myslel, že to bude? Mazej dolů. Jirko, ty jsi zlej, ty jo. Jsi chtěl říct Pedro, protože většinou je Pedro ten zlej, ale tak... Vy jsme vyhráli. Vy jsme nám to vyhrál. Dobře, yes. OK, já si myslím, že to pro dnešek stačilo. Zvládli jsme vyhrát obě dvě minihry. Musím říct, že není to žádný sestřih, respektive není to tak, že bych vybral jenom ty videa, kde jsme vyhráli, protože jsem chtěla schvál ukázat, že fakt za ty tajný niky je to úplně jiná hra. Prostě je to mega jednodušší. Jirka chtěl prostě dokázat, že jsme fakt dobrý. Lidi, jo. Ne, nejsme. Dobrý to tam bylo vidět, měli jsme tam mega failů, mega krát jsem spadl do lávy, úplně nebo zbytečně jsem spadl i dolů, ale prostě když hrajete za cizí niky, tak vám jsou tyhle věci odpuštění. Když hrajeme za naše niky, tak vám to nikdo jiný neodpustí. Prostě tam jakmile jednou uděláš chybu, tak už nemáš šanci vyhrát. A vyhráli jsme to i přesto, že jsme měli Danu v týmu, která nám ukradla věc. Dana hrála proti nám. Každopádně doufám, že se vám to i přesto líbilo. Pokud jo, nezapomeňte tam hodit like, můžete dát i odběr, odkaz na kanály kluku máte dole v popisku videa a my se na vás budeme těšit nějakého dalšího videa. Mějte se hezky a ahojda. Ahoj. Mějte se hezky, ahoj. Trochu mrzí, že to nebyla Dana s námi nakonec, nevadí, ahoj. Ona je na ironech. Co ta Dana tady stojí na těch ironech? Ta stema už konečně stojí na těch.